Čaute lidi, vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady s Kubou. No a dneska teda další video, jak jsme venku. Lidi, sorry, že dlouho nevychází videa. Já jsem byl na přespávačce ze školou, jo lidi, takže sorry, fakt, omlouvám se za to, jo, ale už jsem zpět. A takže můžeme teda natočit hezký videjko. Tak lidičky. A teď jsme zase u dědečku. Lidi, veškeré budou zapínat kolo. Jo, tady jde na nás. Dědečci tam nebyli. Tak lidi, dobrý a sorry, že tak divně mluvím, já mám v puse kino. Jo lidi, já vám klidně udám ASMR. Lidi, kdo má ASMR, tak není zač. O, co za... Co děláš? Lidi. Na ten kopec lidí, jak jsme šli. Prostě na tu přespávačku, jak jsme byli, tak jsme chodili do kopcí, v kopcách, prostě do kopců, takhle to říct. No, lidi, a teď jdem na další. A jdeme lidi k parku, to jste všichni víte. Jo, a lidi, měli jsme tam dokonce i sýry, kde byly postavy v hlavě. No, třeba tam byl sýr, na kterým byla radost a strach. No, bylo lidi skvělý. Teď si představuji, že to je z hlavy 2. No, teď to i z hlavy je jedna, však i vinice byly. Jo, já jsem neviděl hlavně. No, to já vím, no. Bohužel. Lidi, kam ale pozor, neřvi. Já nevím ani, kde to stálo. Lidi, kokina je moc lidi. Dobré, nevím, jaká je to, je myslím hruška. Tak lidi, a vy teď zase máte možnost tam čumět. Nevím, jestli jste něco viděli, protože já ne. Jo. Okno je prázdné, lidi. V okně nikdo není. Já nevidím, že bude pršet. Až začne, tak zdrháme a ukončíme video. Ty víš, čeho se nejvíc obávám? No. Já večer půjdu na lavici a bojím se, že se tam pozvracím, víš proč? Jo. Protože tam bude úplně šumivé a to tě tak trošku bude štípat do noh a bude tě to aj trošku... Lidi, tamhle je paní, které říkáme babka na čumění, ale není to naše hejterka. Lidi, ale říkáme jí to, protože se na nás tak, no, teda ne babka na čumění, to byla prostě babka na něco, co nejde říct. Vlastně ty mě Kuba lidi opravil, sorry, ne babka na čumění jiná, a má lidi babka na něco, co nemůžeme říct, je to nevhodné slovo. Tak lidi, a jsme tady. Kubo, jdeš na kaštánky? Ne, já jsem úplně posaný. On je posaný. A mluvím dělatovo. Počkej, já budu tady na druhou stranu a můžeš řvat. Ne, neřví. Jako dělej třeba nějaký zvuky a dokud neuvidíš někoho. Zkusíš to? Jo. Co to? Lidi, slyšeli jste ho, jak tam vyřevává nějaký krávoviny. To dělá to zvěda. Kamu ty tak řveš, hejráně? Počkej, budeme koukat. Budeme se dívat do toho okna. Co? Ty babka. Aha. A ty prostě na ní. What? Bye. Lidi, okno je prázdný. Dobrý, tady mě nevidí. Babka na něco. Pardon. Tak lidi, všechno je dobrý.
dělá furt. On zašla bye bye. Čura, tam jde čur na zítku. Teď tam jde čurák na zítku. Tam jde lidi. Tam byl čurák na zítku. Já jsem si rozuměl, že to ještě je to Ne, já jsem řekl čurák na zítku. To lidi tam šel. Tam byl čurák na zítku. Otočil se? Ne. Dobrý, to nás neví. Dobrý. Lidi, no. já musím... Nakonec se to měl. Volala jsem ještě mamce. A prý 3:30 musím být doma. Jo, a počkejte, já potřebuji jenom Kubovi něco soukromého říct. Tak lidi, hotovo, už jsem Kubovi vyřídil, co jsem mu chtěl vyřídit. Tak, ale lidi, zatím jsme nic neviděli podezřelého. Zkusíme jít zase k Richterovi síce otevřít schránku. My jsme to dělali za školou, když jsme tam byli. U desítky. Jak za školu, co to mele? Za školou, říkám. Že my jsme nebyli za školu, co to mele? Jakože naše škola. Jako základka. Aha, jakože za jeho školu, nebo já to lidi nechápu, já nerozumím jeho řeči. Malá Jestli mu škola. rozumíte, jo, něco z malou školou, no lidi, to je jedno, já mu nerozumím, nevím, co to S říká. prvním stupněm my jsme byli u Richterové sítky. No konečně ti rozumím, teď A já mluvíš jsem takhle. otevřela tu schránku. A kamož zavřela, pak ho také otevřela a zavřela. Já jsem mu říkal, nedělej to. A To je ten borec. To je ten, co nás pořád porozoroval a divně šel za náma. Lidi, to bychom tady dělali lídra. Jenže pamatuješ, jak jednou šel za náma a tak divně. A vlastně on víš tom, že vlastně tenhle borec je kamarád ze Skul. Však jak k němu jednou šel, jak spolu šli. Lidi? Co říkal? Říkal něco? Tam. úplně nás, ano. Kam on jde za náma? Kam jde? Lidi. On jde sem, lidi. Kam jde? Jo, počkej. Bude to náš hejter? Ne, dobrý, on sem nejde. On jde pryč, on jde tamhle někam. On se na mě díval. Lidi, já jsem docela Dobrý, už zašel do bytovky. Já bych mu říkal. Kape. Jo, kaplo. Lidi, kape. Kape lidi. Tak jo teda lidi, toto by byl konec tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte koment nějaký, sdílejte video a dejte odběr našem kanálu a zmíním tě ve videu. A zmíním moje kanály. Tak lidi, mějte se fajnově u dalšího videa. Čau.